Strana 36, dolní žlutý rámeček je o zaokrouhlování trojciferních čísel na desítky a stovky. A už z tohohle toho znázornění mohu vysoudit, že v tom je jistý rozdíl. Zaokrouhlovat na celé stovky a nebo zaokrouhlovat na celé desítky. Pojďme se podívat na video. Asi nám to přiblíží trošku víc. Takže zaokrouhlování trojciferních čísel na desítky a stovky. Zaokrouhlování na desítky, čili zaokrouhlujeme na celé desítky. Čili nás zajímá, co je na místě jednotek. A teďka víme, že když máme na místě jednotek 0, 1, 2, 3 nebo 4, zaokrouhlujeme dolů, čili k nejbližším dolním celým desítkám. A když tam máme pětku, šestku, sedmičku, osmičku, devítku na místě jednotek, zaokrouhlujeme k těm vyšším celým desítkám. To bylo zaokrouhlování na desítky. Zaokrouhlování na stovky. Tam nás zajímá, co máme na místě desítek. Pokud je tam 0, 1, 2, 3, 4, zaokrouhlujeme dolů na nejbližší stovku, pokud je tam pětka, šestka, sedmička, osmička, devítka, zaokrouhlujeme na tu vyšší, nebo k té vyšší stovce. Takže pozor, rozdíl je v tom, na co chceme zaokrouhlovat a čeho si všímáme. Takže se podíváme na číslo 546. Nejdříve ho zaokrouhlíme na stovky, čili na místě desítek, když chceme, na stovky, zajímají nás desítky, je čtyřka, čili zaokrouhlujeme dolů k nejbližší nižší stovce. Takže na stovky 546 rovná se přibližně 500, ale teďka na desítky, čili na místě desítek, pokud chceme. Zaokrouhlovat na desítky, tak nás zajímá, co je na místě jednotek. Tam je šestka. Šestku zaokrouhlujeme nahoru, proto zaokrouhleno 546 rovná se na desítky 550. Jiný příklad, 572 zase na stovky. Na místě desítek je sedmička, zaokrouhlujeme nahoru 570. 2 zaokrouhleno na stovky, rovná se přibližně 600, ale pozor na desítky. Tady už mě zajímá, co je na místě jednotek, tam je dvojka, rovná se přibližně 570. Tak, to byla ukázka. No a my se podíváme do druhého cvičení. Zaokrouhlete daná čísla na desítky a na stovky. Takže máme jedno číslo a jednou ho zaokrouhlíme na desítky, jednou ho zaokrouhlíme na stovky. 232. Chci zaokrouhlovat na desítky. Bude mě zajímat, co je na místě jednotek. Je zde dvojka, tu zaokrouhluji dolů, čili 230 je zaokrouhleno. 232 rovná se přibližně 230. Nyní chci zaokrouhlovat na stovky to už mě bude zajímat, co má toto číslo na místě desítek. 232 má na místě desítek trojku, budeme opět zaokrouhlovat dolů k té nejbližší celé stovce. Rovná se přibližně 200. 567, nejdřív na desítky. Zajímají mě jednotky, je zde sedmička, zaokrouhlujeme nahoru k té nejbližší desíce, čili to je 570. Podívejte se na čísel na osu. Nyní zaokrouhluju na stovku. Zajímá mě, co je na místě desítek. To je šestka. Opět nahoru k nejbližší stovce. 567 je přibližně 600. Tak, 850. 850, pokud chci zaokrouhlovat na desítky, tak to je je tam 0, čili to zaokrouhlujeme na sama sebe. 850 rovná se přibližně na desítky 850. Na stovky, tak to už je jiná. Zajímá mě pětka. Pětku zaokrouhlujeme nahoru. 850 je přibližně zaokrouhleno na stovky 900. Teď si to zkuste sami. Tak, nejdříve na desítky. Zajímá mě jímě jednotky je tam pětka. Tu zaokrouhlujeme kam? Nahoru nebo dolů? Uhum, nahoru, čili nejbližší desítka, celá jo, 310. Třista 305 třista zaokrouhleno na stovky. Zajímá mě tohle. Číslo na místě desítek, to je nula, čili zaokrouhlujeme dolů a to nejbližší stovka je 300. Jedeme dál. Tak, 449 na desítky, rovná se přibližně. 450 na stovky, rovná se přibližně. 400. Tak ještě něco si vyzkoušíme. 731 na desítky, 730. Na stovky. 700. Tak, to si myslím, že by pro ukázku stačilo. Ještě si to zkontrolujeme. Tak, objelví se nám to řešení. Máme to všechno správně. Ještě tady je pár příkladů. Tak, na co si dát pozor? Pokud na desítky zajímají mě jednotky, pokud na stovky zajímají mě desítky pokud tohle to nepopletu, tak vždycky dokážu zaokrouhlit číslo na to, co chci. A vy to zvládnete taky.